nebyl jsem poslední. No a to je jako výhra, nebo... Já ti nevím, doteď jsme čekali na tebe, ale dobré, no. Až se pán tady vylulá do záchodu. Někdo, to je někdo. Emily jsem. Tak víme, co máme dělat. Tam potřebujeme, ne? Jeden tank. Tak vel teda! Konec. Chceš kecat tak vel? Velet, mám velet. Horší velení mít nemůžem, ale stejně vyhráváme, konec. Hlavně se nezabijte navzájem, jo, prosím. Teď se normálně trefuje, co? Nepřesný tělo. Jaké bylo velení, je to 10-0? No, protože tady ty kluci ani nevěděli, že jsou na letišti. Oni odletěli prostě. Necháme Kongy na bázi a necháme si sparmit všechny tanky. Už tam jdu! Ty vole, to je driver, o kurva driver! Ahoj! Tak dal jsem mu damage. Pojď toho, vole. Aha. Kdo? Vole, co tam tě hasíš? Hala, zopne. Ty plameňák vyhráváme, teď už děláme plameňáka. Jo? Co, že jsi to zrovna řekl, ty vole? Tak skoře. Calculated. To na střed, to se jsou. Musí dostat. Oh, dobrý dělík, kámo. Dostal, je to dobrý. Můžete do kola. Jestli budou krasovat? No jestli budou krasovat, tak musí dostat nástřel. Nechme v tom náletu ještě. No teďka ti to nespotnou, že? No měli bysme jet. Teď ti to nespotnou, takže musíš jet. Jedem. Kdo hoří, jedem. Neznamení. Pasa. A 60, to je po 1500. Neznam. Povel do bitvy. Kdo hoří. A fokus, hej, fokus. Ty pičo, boxy! Nezakryvej, pojď dole. To byl dobrý jump, no. Jsem tě přejel. Dopnu. Jo. Jedem dál. Že jak se... Kurt, kdo hoří. To má... Boxy, jak jsem tě použil jak rampu? Jo, to byl dobrý jumpík. Pětka, co nás tady objíždí? Výletník, tyjo. Tak to docela ten... Docela ten strat funguje, no. Spadl do vody. Red Bull Air Day, vole. Bublinky. Ano. No, oni se dovolí topit. Tepo. Víš, že to nezdržím. Ah, škoda. Sráčko. Tuto, pojď pomoct. Tuto. Žiru. Pojď pomoct. Oče. Nejde. Zmizel. Pír Holland, no. 10-0. Ty kok má dobré elo, ne? Ne. Na? Na desítkách, no. Kámo, ale to bylo hodně styl, jsem prostě zneužil boxe a jumpl jsem jich 60 tepů. Jako to bylo hustý, no, taková trampolína jsem ti udělal trošku. Prostě přejel. S něma rozdat. Pokoj na paru vydá. Tak mají ty pětky, že jo? Já si to rozdám s tebou, vole. Ona, že schoříš tam. No, já se posnažím. Už tam jako vedu jako nějaký zápalný vozík. Boxy, ty vole! Jo, už všeho se mám. 277. To je pětku, 60 TP vystřelena. Jo, sorry, pastore. No, Matula letí ze 17 vás outplay, ne? Ty vole, ne, my jsme se tady outplaynuli, úplně sami jsme se outplaynuli. Pastor trefí dělo mě.
Já pak neprobiju. Já neprobijem dneska, jsem z toho smutnej. Ne, Ero, víš, co se tam stalo? Ty jsi dvakrát neprobil, Pastor dvakrát neprobil a jednou trefil tebe. No. Vlade jsme dali docela tam. Jako to 60 tepo se na mě zaseklo, tak je to v pohodě. Ona si spadne. Ej, pičo! Vybouncuje moje ebra, takže... No. To je v piči, vole. Škoda. Teď. Fokus. No, mám fokus jenom musím. Udělali si tam nějaký shieldy s těma TPčkama. Aby až vás přijedou. Andro, kepnem je. Oni to tu nemají rozbité. Kepni. Ty teda, co hoří? Kepuj. Dobra, no. CSko? CSko. Dobra. Popolem, to jsme to vyhrali jako... No, držou těch naletek. To druhé CSko? 4 sekundy. Dupneš ho? Nice. Dobra, 907. Ty vole, bons. Dane, udělej shield. No, dělám. Jo, to je ani jedno TPčko zatím neumřelo, jo? To je hrot. Dobrý soustřely. Piče, bons. Easy win. Čo, jsem neprobíjel vůbec. Bychom to vyhráli. Jsem čekal, že někdo pojede na deky, byl píči. No. Vůbec, ignor. Vypušovali úplně ve všem. Napušovali do sraček. A já mi probě CSko, hrot. Já jsem... Šetří benzín. Tam furt jezdí to nebr, já si zabít. Kam ty jedeš? Jedu s tebou. Hej, on zase prostě ujede na druhou stranu, že jo? Aha, okay, našel jsem jim dvě KPZ, to. Ten Ever prostě přede mnou ujížděl celou hru. On se mě prostě nechtěl nechat zabít. Bojuj! Nedobojoval, hrdině umřel. Sermat tam bude zabrán trochu. Tam to tady holděte, ty tépa. Uhantíme Ebra. On je někde tady, takže... On jo, tam možná... jsem pingoval, že tam je, ano, máš pravdu, ne. Kde spingoval? Byl za bází, nevím, tady někde byl. A jak to asi nám ujel. No to nám ne, to nechytnem, vole, to serem. Já jsem svítil, takže asi hraje tady někde, nevím. Tam nemůže, tam tudy nepraje. Kudy tam praje. Hrajte pasivně, jestli máte to bude tam... hrát tady třeba. Možná, anebo bude hrát, šlo hrát sem, tam možná. Ne, svítí, on ne, je tady vzadu, svítí. Tady někde. No, dobrá. On může být i tady klidně. Pastora možná tady lese, no, pojede levou stranou, to, ten Ebr. Ale jako si dáte pozor, že vás pojedu zahrát, když to hledáme ze všech tamcích, no. A už jsme u sebe zase. Cesko? Buk to. Jiro, Jiro, vlevo, vlevo. Nabím. Nice, dobrý. A pojďte, to KPZ to. Jiro, věď, od tom tuď. Buk si, pojď. Jiro. KPZ to netrfím. Fokus, hoši, fokus, teďka. KPZ. Dejte hapka. Nice, Dan probíhá pěkně. Dořešit. No, dobrá. Frink dám. Tak neujede. Schoval se ti. Jo vole, hej, kde jste kluk, kde mám kamarády vole, boxy, jeď do píši. Jedu. Jste pomalí šneci ty vole, bezmozkový ty vole, to je hrozný. CSO. A jsme schopeni, ježiš, Jurjo, ty potravníku se hovna tupí vole. Jak mu dal tím Ečkem. Tupec, kámo. Kurja. A točí se tady jak šnek ty vole. Helikoptera odlítá. Helikopter. Píčo, to je konec. Pěkně. Dva klouni přežili, to je hrot. No jim to poplatili. A jak jednoduchá hra by to byla, kdybych nedostal vypíčený zápal s tím. Ale aspoň víš, jak se cítím, že jo. Tak kdyby si hrál Ebra, tak jako konec, no. No to Ebra nehraje, ne? Hrál Ebra. Ondro, pojď ještě zrotovat tady k nám, k heavinám. Potnu ty tepečka ještě. Dane, ty tam co děláš? No, tady Arta. Arta stří APčka. To nevadí.
Tak aspoň free win, ne? Rychlej. Ještě. To stihneme ještě. Pojďte. Ne? Jo, jo. Ne, jdeme ještě jednu. Jo, ještě jednu. Ne, to už ne, vole. Potřebujeme totiž plamen do života. 594 goldů, ty pičo. A už 381, to jsem bojel na polovinu. O můj bože. Jo, goldy, mám, jo, mám 10 000. Vole, tak to si game, no. Za chvíli si můžu koupit ten prémiový účet na půl roku. Výborně. A ukážem všem, že jsme tady, tady. A ukážem jim, že jsme to dokázali. Dobře. Badgers. Okay, maybe you can cross, Clurf. Maybe you can cross. The badger is going to the ramp. If you cross, it's okay. Bath on the hill ball. No. Yeah, I can do one. Really, I got it. Nice. Clurf, you can go. You can go. You can go. You can go. Okay. We win 1-2. Yeah. We win 1-2. To ten bečet bude tady stát znova? Nebude. Apa. Pardon. Not sure how am I getting spotted. Oh look, we have an advisor guys from Progetto 65. Clicking in the middle of the water. Ah. Alright. Maybe it wasn't that bad of a suggestion, honestly. Do you guys have any ideas what did I do wrong this round? Maybe I should have went to the hill faster. How? This guy got spotted. What grille? What? What grille? Oh. This is kinda perfect. But I don't think I can hit that. That's... This is gonna be my goal. Wait! Thanks! Oh! Acknowledged. But that wasn't even the tank I marked! Yo, he shot by my marker! No way! Oh, yeah! Boys, we are sailing through the open now! Papa! Ještě ne. Oh, už jo? Ty vole, ještě... Oh, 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 oh! Oh, mmm! Oh, mmm! That was close. Oh, you unlucky soul!
You unlucky, unlucky, unlucky soul. Holy fucking shit from the land of this shit. That was unfortunate, fellas. That was fucking unfortunate. You know what was the funny thing of all of this? We hit his cupola. While being stunned. Over 600 meters distance or whatever that is. You hit him because of Arta. Bless that Arta, ne? Ty vole. Jako vážně. Vaše z osmička, nachystaný héčko. Za litr. Nice work, bitch. Tak, pojďte vy smrdi, vole. Payback, pičo. Tady máte kundy. To se spojen! Pičo! Ah. Ah.